Blíží se nám konec ledna a tím pádem konečně termín, kdy se na náš trh dostanou první vlaštovky od Nokia s operačním systémem Windows Phone a tím bude samozřejmě ta modelová řada Lumia, kterou zastává jak Lumia 710, tak i Lumia 800. V tomto videu si tedy představíme tu dostupnější 710 z té dvojce. Už dopředu tady prozradím, že se bude jednat o telefon, který se bude začínat prodávat těsně pod 8000, to znamená, bude se jednat o takovou vyšší střední třídu. Tento telefon si tady dneska představíme. Vidíte, že my ho máme v této opravdu celobílé variantě. Ten telefon se bude prodávat i v různých barevných kombinacích. Bude kombinovat vepředu, tedy v té přední části, buď takto bílou nebo černou variantu, kombinovanou o různé barvy toho zadního krytu. Tady například na té krabici vidíte žlutou, bude tam samozřejmě nějaká růžová a takové ty další oblíbené barvy Nokia. Takže co se týče nějaké variantnosti, určitě si budete moci vybrat při nákupu. Pojďme se nejdřív podívat do příslušenství, které k telefonu Nokia dodává. Taková to klasická vysouvací krabička vypadá, myslím, na první pohled velice pěkně. Tady v prvním patře najdeme několik příruček, kterými se zabývat nebudeme. Dále zde máme klasický USB kabel s micro USB koncovkou, tady pro spojení s počítačem. Dále je zde nabíječka trošičku rozměrnější na dnešní dobu, bych řekl, která má na sobě pevně připojený kabel také s micro USB koncovkou. No a jako poslední kousek zde máme tato špuntová sluchátka, zkusíme se takto rozdělat. Vypadají designově docela zajímavě, vidíte takový nezvyklý tvar, samozřejmě jsou špuntová, mají 3,5 mm jack, vidíte takovýto obyčejný, ani není pozlacený a uprostřed samozřejmě máme i mikrofonek pro telefonování. A zde tady vidíte v pytlíčku jsou i výměnné špunty různých velikostí, tak abyste si mohli ta sluchátka přizpůsobit velikosti vašich zvukovodů. Tolik tedy příslušenství, pojďme se podívat na tedy ten samotný kousek Lumia 710. Vidíte, že vypadá celkem netradičně, musím říct, že mě se celkem líbí naproti tomu tedy, jak vypadal na fotkách. Bohužel je samozřejmě zpracována pouze z plastů. Na druhou stranu můžu říct, že díky tomu, že z bílého plastu, v tomto našem případě, tak na něm nejsou vidět žádné otisky prstů, když tam samozřejmě ulpívají, tak naštěstí tady nejsou vidět. Pojďme si to ale tady po pořádku prohlédnout a začneme samozřejmě z té přední strany. Zde máme displej s uhlopříčkou 3,7 palce a pro Windows Phone předepsané rozlišení 800x480 bodů. Co se týče zobrazovací technologie, tak ta je bohužel celkem průměrná TFT a už si takto můžete všimnout, že při náklonu toho displeje se nám dost výrazně ztrácí jas, tedy pozorovací úhly nejsou úplně nejlepší. Na tom si myslím, že Nokia nemusela úplně šetřit a kdyby zde dodala OLED display, tak si myslím, že ten telefon by rázem získal ještě více na atraktivnosti. Jinak na displejem samotným máme i tady dvojici senzorů. Senzor pro regulaci jasu, proximity senzor pro zasnutí displeje při hovoru a nechybí samozřejmě ani reproduktorek pro telefonování. Tlačítka potom pro ovládání systému vidíme tady, jsou v takovémto jednom bloku a jsou hardwareová, takže se opravdu musí promačkávat. Nejsou tedy například jako na té 800 pouze senzorová. Na první dotek mě trošičku překvapilo, že se musí mačkat docela silně, trošičku nezvykle oproti tomu, jak jemně samozřejmě používáte ten kapacitní displej, tak potom musíte docela silně mačkat ta tlačítka. Na druhou stranu si myslím, že to není rozhodně nic, na co by se nedalo zvyknout a problém bych zde nehledal. Tlačítka jsou jinak samozřejmě, pokud bychom se nacházeli v šeru, tak jsou i podsvícená, což teďka vidět není. Na pravé straně vidíme spoustu aparátu, která je samozřejmě dvoupolohová, namačkávací a slouží mimo jiné samozřejmě díky ní můžeme fotoaparát i rovnou zapnout a to i z režimu, když máme telefon zamknutý. Tady máme tlačítka na regulaci hlasitosti a nahoře se potom dostáváme k zamykacímu tlačítku celého displeje. Uprostřed 3,5 mm jack pro připojení sluchátek a tady vidíme systémový micro USB pro spojení s počítačem a nabíjení. Levá strana je potom věnována pouze tady tomu otvoru na sundání zadního krytu a ve spodu už potom vidíme pouze takovéto ouško. Takže se podíváme i dozadu. Tady ačkoliv to evokuje, že by zde měl být velký hlasitý reproduktor, tak jak si za chvíli ukážeme, není tomu úplně tak. Ten se skrývá pouze tady v té malé škvírce dole. Jedná se tedy spíše o design, ale vypadá to celkem pěkně, tak proč ne? Logo Nokia a nahoře samozřejmě sídlí 5-megapixelový fotoaparát s autofokusem, kterému nechybí ani přisvětlovací LED dioda a schopnost natáčet videa v rozlišení 720p. Když se budeme věnovat ještě chvíli té zadní straně, tak nás zaujme celkem zajímavé a ostřeřezané hrany nebo linky toho telefonu, což si myslím, že mu přidává docela na exkluzivitě nebo takovém
tom příjemném vzhledu a můžeme si tedy podívat i pod ten zadní kryt, jak jsem sliboval, tak to klasicky ho odloupneme. Vidíte, že je opravdu běžný plastový a tady už si můžeme všimnout tohle z toho reproduktoru, který opravdu pouze tady v této části nepokrývá tedy celou šířku toho telefonu, jak to vypadalo podle toho krytu. Tady vidíme baterii s kapacitou 13 mAh a když ji takto sundám nebo vyndám, tak se dostaneme i tady k slotu na microSIM kartu. Tady pokud si telefon plánujete pořídit, musíte si dát pozor na to, že budete si tady pravděpodobně muset pořídit i tu menší variantu SIM karty, což samozřejmě už dneska není problém. Jinak samozřejmě, jelikož se jedná o Windows Phone zařízení, žádnou rozšířitelnou externí paměť zde nenajdeme. Musíte se tedy spolehnout pouze na vystavěných 8 GB, což není úplně mnoho, ještě když to dovedeme do důsledku, tak musím zmínit, že ve výsledku potom pro uživatele při prázdném telefonu je k dispozici pouze 5,86 GB, protože zbytek samozřejmě zabere systém a další věci, takže opravdu se nejedná o moc velkou paměť a v dnešní době multimediálních zařízení, kdy si do telefonu nahráváte hudbu, video, si myslím, že se může jednat o docela zásadní problém. Pojďme ale ještě zpět k samotné konstrukci. Co bych dále chtěl Nokia 710 trošičku vytknout, je zpracování toho zadního krytu. Můžete si všimnout, že tady nám to trošičku nedoléhá, neboli prostě to zpracování toho zadního krytu podle mě není úplně 100%. Samozřejmě pouze podle tohoto jednoho modelu nemůžu soudit celou řadu, možná ostatní kousky na tom budou líp, ale přece jenom to, že zrovna tento náš kousek nepracuje v tomto úplně vzorově, napovídá, že zde mohou tady nastat potenciální komplikace, co se týče přiléhání toho zadního krytu. Na druhou stranu, ale ten kryt tam i tak drží, zatím telefon nějak nevrže, takže zase žádná tragédie velká se nekoná. Pojďme si odbít i další hardwareové parametry telefonu, které čítají 1,4 GHz procesor jednojádrový samozřejmě od Qualcommu, stejně tedy jako v ostatních Windows Phone telefonech a stejně tak i grafický akcelerátor Adreno 205, který je přece jenom na dnešní dobu už postarší. Na druhou stranu pro systém absolutně vystačuje a 3D hry se na něm zahrajete samozřejmě také. Dále máte k dispozici 512 MB RAM pro běh aplikací a jak už jsem tedy říkal, teoreticky 8 GB interní paměti, ve skutečnosti je to tedy o něco méně. A to je tedy z prohlídky hardwareu toho telefonu všechno a nyní už je čas na to se tedy podívat do samotného jeho vnitřku a tím je samozřejmě operační systém Windows Phone verzi 7.5 Mango. A jelikož opravdu všechny telefony mají totožné, všechny Windows Phone telefony mají v podstatě totožný operační systém, Nokia tam přidává pouze pár aplikací navíc, tak já vám teďka to prostředí ukážu na té novější nebo na té lépe vybavené Lumia 800 a na konci se zase vrátím k té 710, aby jsme si to video uzavřeli. Jako první vás určitě nepřekvapí tedy tato úvodní plocha, která se skládá z jednotlivých matic, které si můžeme tady přizpůsobovat. Ty matice, jak si můžete všimnout, jsou aktivní. Například tady se mi zobrazují ikonky z kontaktů, tady mám zprávy, kdybych měl nějaké nepřečtené, tak tady vidím jejich počet. Když tady najdu kalendář, tak v kalendáři tady vidím nejbližší událost, která mě čeká a podobně. Takže jakáž takáž možnost pro customizaci toho prostředí tady je. Zároveň jsou ty ikonky nebo ty plochy čtverečky jsou také trochu informativní, ale myslím si, že přece jenom oproti widgetům, které znáte například z předchůdce operačních systémů, které Nokia dřív používal, tedy Symbian, nebo i třeba například konkurenčních platform, jako je Android, se jim myslím nevyrovnají, co se týče možností tedy přizpůsobení prostředí a zároveň informativnosti té jedné plochy. Zároveň se k tomu musíte v tom posouvat trošičku do výšky, což když si tam dáte trochu víc věcí, je to myslím trochu nepřehledné, no každopádně, ale to je prostě vlastnost tohoto systému. Když se posuneme doprava, tak potom zde už máme dlouhý seznam všech aplikací. Pokud by ten seznam samozřejmě narostl do té výšky nebo do té jeho délky ještě víc, tak by se nám tady zobrazily takové indexy počátečních písmen, díky čemu bychom se mohli v aplikacích orientovat lépe. Tady vidíte, zatím jich tady nemám tolik, takže Windows Phone nabízí pouze tento standardní rychlý seznam bez nějakého výrazného rozlišení. Máme tady samozřejmě lupu a můžeme v těch aplikacích tady rychle vyhledávat. To je v podstatě takový základní koncept tohoto prostředí. Nahoře tady máme i takovou schovávací stavovou lištu, která se nám po chvíli schová, zůstane tady vidět jenom ten čas. Když na to klepneme, tak tady vidíme i například, že jsme připojeni na Wi-Fi, stav baterie a další případné ikonky.
Zastavíme se ještě u těch ovládacích prvků. Tlačítko zpět samozřejmě slouží pro navigaci zpět a jak vidíte, není dedikováno tedy pouze pro jednu aplikaci, ale jedná se v podstatě o takovou historii kompletního toho operačního systému. Takže teď viděli teďka, že jsem se pronavigoval všemi aplikacemi, které jsem naposledy spustil. Logo Windows potom slouží pro návrat tedy na úvodní obrazovku. A lupa bohužel neslouží pro kontextové vyhledávání, tak jako to známe třeba na Androidu, že podle toho, v jaké aplikaci jste, tak tam podle toho vyhledáváte. Lupa vás dostane na vyhledávač Bing, na kterém můžete vyhledávat klasicky na webu. Pokud chcete tedy vyhledávat nějaké aplikaci, musíte vždy hledat nějaké takovéto softwarové tlačítko na display. Novinkou Manga je také základní multitasking, který se volává takto podržením té šipky zpět a takto se můžete procházet v historii aplikací, které tedy ten nový multitasking podporují, takto se můžete přepínat tedy v těch naposledy otevřených aplikacích. Musím ale říct, že jak vidíte, ten multitasking není úplně tak plnohodnotný, jako ho známe z ostatních systémů a většinou tedy ta řada těch programů, mezi kterými se můžete přepínat, není úplně dlouhá. Na druhou stranu většinou, když používáte multitasking, tak se potřebujete přepínat mezi dvěma, například maximálně třemi aplikacemi, které jste naposledy použili a to vám tedy tento systém splní. Pojďme se asi tedy probrat postupně těmi základními aplikacemi a systémem jako takovým, takže se podíváme asi tady do toho seznamu a začal bych tady asi aplikací Lidé, což je taková esenciální funkce každého telefonu, neboli odsud pravděpodobně budete iniciovat veškeré hovory a není to teda nic jiného než seznam vašich kontaktů. Tak to vidíte, na první obrazovce máme seznam nebo ikonky naposledy použitých kontaktů. Potom tady máme všechny kontakty, ve kterém se právě už můžete takto rychle navigovat pomocí toho indexu, jak jsem říkal. Tak to stačí se dotknout toho písmenka, zvolit počáteční písmenko a takto se rychle navigujete. Když se posuneme ještě doprava, tak zde máme všechny novinky z vašich sociálních sítí, které máte asociované ve vašem telefonu. Takže zde vidíte například nějaké zprávičky z Facebooku, z Twitteru, případně z LinkedIn a podobně. Takže v podstatě taková velmi pěkná integrace už sociálních sítí do toho telefonu. To ovšem není všechno, ukážeme si dál, že například tedy i když se tady podíváme na konkrétní kontakt a podíváme se zase na novinky, tak tady vidíme zase zprávičky toho konkrétního kontaktu právě se sociálních sítí. Tady vidíme i nějaké obrázky ze sociálních sítí a na další ploše potom dokonce i historie veškeré komunikace. Takže tady vidím například nějaký chat, který jsem zrovna s Michalem dělal přes Facebook. Tedy telefon podporuje i chat Facebooku. Nemusíte na to mít nainstalovanou žádnou aplikaci, to vše telefon umí v základu. A tady vidíte, vám to ukáže i nějakou historii konverzace i na e-mailech. Pokud bychom si volali, tak by to tady také bylo vypsáno. Znova profil. Takže opravdu můžu říct, že tady aplikace Lidé neboli seznam kontaktů je opravdu velice pěkně propracovaný a je, myslím, zde velice vzorová integrace se sociálními sítěmi, kterou například se Android inspiroval ve své nejnovější verzi Ice Cream Sandwich 4.0. Dále potom základní aplikace Zprávy. V té už jsme tak částečně byli a zde opravdu můžete opět vidět tady ty konverzace. Je pozitivní opět, že Windows zde tedy integruje SMSky, MMSky a zároveň tedy i online chat na jednom pohledu tedy a nemusíte rozlišovat zrovna tedy ten protokol, přes který budete komunikovat. Vidíte tady opět tedy ta konverzace s Michalem. Když bych chtěl, tak se tady můžu přepnout, pokud bude zrovna offline, což teďka zrovna je, tak se přepnu tady na SMSky a pokračuju v té konverzaci v SMSkách a stále jste tedy v jedné té konverzaci, nemusíte to opouštět a nemusíte mít tedy rozdělené do různých programů, což si myslím, že velice pěkné. Zároveň zde tedy vidíte v té základní aplikaci Zprávy přesně všechny kontakty, které jsou zrovna online. Vidíte zde tedy zrovna kontakty z Facebooku, případně pokud byste měli nějaké kontakty na Windows Live, tak je zde uvidíte a podobně. Takže tolik aplikace Zprávy, možná se tam ještě vrátím a ukážeme si klávesnice, jak vypadá, to vypadá na všech Windows Phone telefonech, tedy opět stejně. Vidíte, že v režimu na výšku je, myslím, že absolutně bezproblémová, dostačující. Pokud telefon otočíme na šířku, tak někomu se možná trochu nemusí líbit, že přece jenom nevyužívá opravdu celý potenciál toho displeje. Vidíte, že tady vlevo i vpravo jsou tady zbytečně volná místa a tím pádem máte trošičku méně prostoru pro samotné ty klávesy. Na druhou stranu si myslím, že i tak ta klávesnice je celkem pohodlně použitelná, nejedná se rozhodně o žádnou tragédii.
Pojďme tedy už do tohoto seznamu všech aplikací, jako první tady na nás číhá fotoaparát, který nabízí celkem standardní funkce, jak už jsem tedy říkal, telefon podporuje autofokus, takže stačí namáčknout, fotit. Vidíte, že to focení je celkem rychlé. Můžeme použít také touch focus, ovšem musíte počítat s tím, že rovnou po dotyku se fotka automaticky pořídí. Nejedná se tedy pouze o nastavování toho místa, kam chcete ostřit, ale rovnou tedy fotografii pořídíte. Tady můžeme přepínat tedy mezi režimem natáčení a focení, tak nic neobvyklého, tady máme i zoom a tady potom tlačítko na rychlé nastavení. Vidíte, že možnosti nastavení jsou celkem klasické a nic vás tedy moc nepřekvapí. Vidíte, že v 8 megapixelovém rozlišení je ten poměr stran té fotografie 4:3, pokud to převedu na 16:9, tak trošičku zamrzí to, že, jak vidíte, ta plocha toho hledáčku ještě menší a opět tedy nevyužívá například podobně jako ta klávesnice plochu celého displeje, musíte se tedy spokojit s takovýmto malým náhledem. Ovšem, ale zase se jedná pouze o takovou drobnost a nemyslím si, že je to něco zásadního. Dále na nás čeká tady takový hub hry, který je integrovaný s Xbox Live účtem, takže pokud jste hráči, máte například konzoli Xbox, tak pravděpodobně to tady využijete, že zde budete mít vaše body, achievementy a podobné věci. A odsud samozřejmě můžete případně i stahovat hry, které jsou zase navázány na Marketplace, což je obchod aplikací právě na platformě Windows Phone. Další aplikace je hudba plus videa, což není nic jiného než právě přehrávač hudby a videa. Vše je tedy integrováno se službou Zune a na co musím upozornit tedy je, že stejně nebo podobně jako na iPhoneu zde vaše multimediální soubory, tedy hudbu a video, nenahrajete jinak než přes počítač skrze speciální program Zune, který funguje tedy pouze na Windows a myslím, že také na Macu bude fungovat také. Podíváme se tady na hudební sbírku, která takto klasicky je rozstříděná podle vašich alb, skladeb, měly by tedy být samozřejmě i umělci, takže celkem nic extra překvapivého. Zkusíme se podívat i, jak vypadá nějaké to samotné přehrávání. Vidíte, že to je celkem klasické. Jediné, co mě na tom mrzí, je to, že nemůžete, nebo jsem na to aspoň nepřišel, že byste mohli nějak přetáčet ty samotné se v té písničce. Pokud se chcete přetočit, musíte podržet takto tlačítko. Vidíte, že se přetáčíte v té písničce. Bohužel to nemůžete dělat takto dotykem na displej. Ani, jak vidíte, nepomůže ani přetočení displeje na štířku. Takové tedy základní hudební přehrávač. Můžeme si ukázat, že zatímco nám hraje hudba, zamkneme telefon, odemkneme ho, tak ho můžeme ovládat ten hudební přehrávač i z té zamykací obrazovky. Když už jsme na ní, tak si můžeme všimnout, že kromě tedy základních informací, jako je čas a datum, zde najdeme tedy i například tu nejbližší událost v kalendáři a případně tady, jak vidíte, mám i tady ikonku, že mám dvě nepřečtené zprávy. Možná toho můžeme využít a ukázat si, tak to opravdu to vypadá, když vám ta ikon nebo ta plocha matice signalizuje nějaké ty události. Takže tady máme, si můžeme podívat na nějaké nepřečtené zprávy. Podíváme se ale dál, abychom se tady nezdržovali. Internet Explorer zde zastává tedy funkci internetového prohlížeče a v Mangu je tedy už naštěstí verzi 9, takže v podstatě se dá svými schopnosti se může rovnat s ostatními platformami, podporuje tedy nejnovější technologie HTML5 a my se zkusíme samozřejmě podívat na mobilnet.cz, jak se nám stránky načtou a už dopředu vám tady prozradím, že vše bude bezproblémové. Stejně tak i posouvání celkem rychle, sice si můžete všimnout, že tam tady občas dochází k takovém, že se ten obsah nestíhá renderovat, samozřejmě je potom možnost přiblížení a s čím samozřejmě musíte počítat je absence podpora flashe. Takže vidíte například, banery se nám tady nezobrazí, samozřejmě pokud používáte nějaké flashové aplikace, tak se tedy budete muset obejít bez nich. Jinak prohlížeč samozřejmě podporuje i možnost používání více stránek najednou, což je tady pojmenované jako záložky, takže tady můžu přidat další záložku, otvírat nebo prohlížet nějakou další stránku. Kalendář potom je celkem klasický, máme tady v základu pohled na den, potom takto agendu vašich nejbližších událostí, seznam úkolů a zase na den. Když se chcete přepnout na pohled na měsíc, tak použijete tuto ikonku a máte takovýto rychlý pohled na celý měsíc. Co je trošičku škoda, je, že ty události v každém tom dnu jsou opravdu zvýrazněné takovýmto miniaturním písmem, které stejně nejde přečíst a zároveň není nějak extra zvýrazněné, takže není na první pohled až tak moc patrné, v kterém dnu máte něco naplánováno, v kterém ne.
že tak to až po rozkliknutí se potom dostanete zase do podrobnosti, do podrobného náhledu toho dnu a tam už vidíte tedy, co na vás čeká. Jak si můžete všimnout, tady chybí například i pohled na týden, to ale myslím, že až tak zásadní problém nebude. Aplikaci Lidé už jsme si ukazovali, můžeme se podívat na to, jak vypadá například tedy e-mailový klient, já tady mám nastavenou naší redakční poštu skrz Gmail, takže je pozitivní tedy, že Windows telefon podporuje i ostatní služby. Můžete si všimnout, že tedy ty konverzace jsou takto sjednoceny právě do těch jednotlivých skupin podle právě těch jednotlivých konverzací, tak to si něco například i můžeme rozkliknout, vidíte tady archiv nebo historii těch zpráv. Zkusíme se podívat i na tady nějaký mail s přílohou. Samozřejmě přílohu ve výchozím stavu ten telefon nestahuje, pokud na ní poprvé kliknete, tak se stáhne a tady si můžete všimnout, že tady mám nějakou přílohu v zipu, ta se mi automaticky v telefonu rozbalí a rovnou tedy se můžu podívat na nějaké PDF a můžete si všimnout, že telefon mi tedy píše, že v základu PDF soubory nepodporuje, ale odkáže do marketplaceu, kde si PDF čtečku můžeme nainstalovat, takže v tomto to má systém docela pěkně pořešené, vidíte, že to probíhá docela rychle, zatím se nám stahuje Adobe Reader a snad to proběhne tak rychle, aby se nám ten dokument i hned otevřel. Co teda už je, není trošičku dořešené, že se nám ten dokument nakonec neotevřel, musíme se takto donavigovat zpět a otevřít si ho znova. Takže to zkusíme ještě jednou. No, vidíte, máme tady error. Tak teďka nevím, jestli je to problém nějakého špatného stáhnutí té přílohy nebo problém té čtečky, každopádně pojďme dál. Tak to tedy probíhá přibližně práce s přílohami a myslím si, že je docela dobře propracovaná. Dále zde máme základní mapy od Microsoftu, které jsou v podstatě hodně základní a v Česku nenabízí žádné extra podrobnosti, v podstatě vůbec tady nemáme žádné funkce, můžeme se přepínat buď mezi takovouto vektorovou mapou nebo tou satelitní. Co je ovšem tedy pozitivum je, že právě Nokia jednou z těch prémiových aplikacích přidává to, že zde jsou právě dostupné Nokia mapy, které jsou přeci jenom už trošičku propracovanější a i v České republice použitelnější. Tady souhlasíme nějaké podmínky a vidíte, už se nám automaticky načítají klasické Nokia mapy, které známe i z ostatních platform, které Nokia tady používá. Můžeme tedy vyhledávat v různých místech. Chvíli to trvá, než to tedy ta aplikace načte. A tady už si na seznamu nebo na mapě přímo vidíte populární místa ve vašem okruhu, tak to máme i seznam. Takže to je opravdu pěkně propracované a s těmi Bing mapami výchozími, co jsou v telefonu, se to opravdu nedá porovnávat. Takže za to tu Nokia rozhodně chválíme a jedná se tedy o jeden z těch přínosných bodů, které opravdu získáte tím, že si koupíte Windows Phone telefonu od společnosti Nokia. Když už jsme tady narazili na ty aplikace Nokia, tak se podíváme i na související aplikaci, která se jmenuje Nokia Autem. A to není nic jiného než klasická autonavigace. Opět tedy ve výchozím stavu ji dostanete v telefonu. Pozitivní je také, že v podstatě můžete zdarma do telefonu stáhnout podklady mapové pro jakýkoliv stát. Takže samozřejmě navigace může fungovat takto v online režimu, můžete si ji stáhnout i do offlineu a nemusíte tedy investovat v podstatě žádné peníze do pořizování nějaké navigace do telefonu. Jinak funkce toho prostředí nebo té aplikace jsou celkem klasické, avšak myslím, že naprosto dostačující. Nastavíte cíl, přepnete si mezi 2D, 3D prostředím a nic víc neřešíte. Asi to, co byste čekali tady od klasické navigace. Marketplace je potom právě místo, kde si můžete nainstalovat jednak další aplikace a jak vidíte, můžete si zde doinstalovat dokonce nebo koupit i nějaké hudební skladby. Nokia mapy už jsme si zobrazovali, obrázky potom nejsou nic jiného než klasická galerie obrázků, tím se asi probírat nebudeme, tam není nic nečekaného. Můžeme se ještě podívat na aplikaci telefon, kde samozřejmě můžeme takto klasicky vytáčet čísla, pokud tedy nechcete vyhledávat ve vašem seznamu kontaktu. To je tedy všechno, ještě tady zmíním aplikaci také prémiovou od Nokia, která se jmenuje přenos kontaktu, zajistí vám právě, že přes Bluetooth se spojíte s vaším starým Nokia telefonem a v podstatě vaše kontakty a možná i další věci jako kalendář si do svého nového telefonu můžete přinést. Tolik tedy základní prohlídka toho prostředí.
Možná jsme ještě tady přeskočili aplikaci Nokia Hudba, to bych tedy odbil tak trošku v rychlosti. Jedná se v podstatě o další alternativu už té hudební aplikace, kterou máme v každém jednou svém telefonu. Vidíte, že chvíli trvá, než se nám načte a opět tedy nabídne to, že si zde můžeme hudbu poslouchat a také samozřejmě kopovat další. Tady žádnou hudbu nakoupenou mít nebudu, tady mám jenom tu, kterou už mám v telefonu staženou. No, vidíte, že nám to teďka už ani nenabízí možnost nějakého nákupu. Předtím mi to tady nabízelo, nevím proč, pravděpodobně to rozpoznalo, že jsme tady v České republice a že to není možné. To tady otestujeme ještě víc v recenzi klasické, to se přiznám, že nemám oskoušené a nevím, proč se mi tam teďka ten obchod nezobrazuje. A tolik tedy myslím, že to jsou všechny aplikace, takové ty zásadní, které v telefonu v výchozím stavu najdete. Ještě bychom tedy zapomněli na klasický Office, kde najdete opravdu vzorovou možnost prohlížení a editace Wordu, Excelu, PowerPointu, také poznámky v OneNoteu a všechno je pěkně integrováno například se SkyDrivem, případně i SharePointem, pokud používáte ve firmě. Takže můžete používat tedy i vaše online dokumenty, což je pěkně zpracované. Všechno je tedy pěkně provázané s celou Microsoft platformou. Takže za to rozhodně ten systém zaslouží pochvalu. Tolik tedy prohlídka samotného operačního systému na Windows Phone telefonech od Nokia. Pojďme si to tedy na závěr nějak shrnout. Jedná se tedy opravdu o první telefon z té dvojice s operačním systémem Windows Phone, na který Nokia vsadila v podstatě veškeré své karty na poli chytrých telefonů. To, zda se jí to vyplatí nebo ne, si v tuto chvíli ještě úplně netroufám odhadovat. Každopádně se jedná o celkem zajímavý telefon, který sice za cenu 8000 při přímém porovnání svých hardwareových parametrů a tak dále nebude úplně rovnocenným konkurentům dalším telefonům na našem trhu. Na druhou stranu tedy to spíše bude boj tedy o tom, zda opravdu budete chtít Nokia, což přece jenom v České republice hraje docela výraznou roli. Nokia u nás má tradici. Zároveň tedy to spíše, myslím, bude o tom rozhodnout, jakou platformu tedy zvolíte. Zda budete chtít Windows Phone, Android u jiných značek, případně iOS tedy u Apple a už se tedy nebude tolik dbát na tu přímou hardwareovou výbavu, protože přece jenom Windows Phone je svět sám trošičku pro sebe a ty hardwareové parametry tam jsou trošičku jinak nastavené než u například Androidových telefonů, kde už dneska běžně jsou i dokonce pětijádrové procesory. Takže tolik tedy nějaké zasazení do ostatní konkurence. Co bych Lumia 710 na závěr vytknul, je tedy pár bodů. Trošičku mě zklamal display a jeho technologie TFT, která nevypadá oproti AMOLED, které Nokia dodává i do levnějších telefonů, trošičku hůře. Také si myslím, že může být docela do zásadní problém omezená interní paměť, ve skutečnosti něco pod 6 GB, což si myslím, že může být hodně omezující. Sice můžete použít cloudové služby, cloudové úložiště SkyDrive od Windows. Na druhou stranu si myslím, že úplně konektivita v Česku a navíc FUP omezení nejsou úplně tomuto typu použití ještě nakloněny a zklamat také může možná trošičku nižší kapacita baterie, například oproti tedy té dražší Lumia 800, ale nějaký test výdrže si tedy provedeme až později a to, jak tento telefon vydrží v reálném provozu, se pokusíme nastínit tedy až v podrobné recenzi. Tuto chvíli se s vámi tedy rozloučím s pohledem na Nokia Lumia 710 a budu se s vámi těšit na viděnou i dalšího videopohledu na mobilenet.cz.